Cremota Gaster Biroi, Pseudolacius Kybdelus, Camponotus Nicobarensis, Japonicus, Sanctus a Quasio Auri Ventris. Jak už jsem říkal, Camponotus je život a tohle video bude asi hodně dlouhé. Takže mi poté do komentářů napište, který druh se vám nejvíce líbil. A začneme hlavním tématem videa. Camponotus nicobarensis. Napřed si projedeme jejich růst před stěhováním. Jak už jistě víte, od listopadu 2020, kdy tato kolonie dorazila, se dostali pouze na 8 dělnic a tak zůstali až do května 2021, kdy konečně po 7 měsících měli nové dělnice. V červnu už to bylo přes 20 dělnic. Na začátku července se počet zdvojnásobil a dokonce hned na druhý den, co jsem točil tento klip, tak 7. července jsem uviděl prvního majora. Kolonie měla kolem 45 dělnic a už tam byl první malý major. Dokonce další den se vylíhl druhý. Za 14 dní měla kolonie o 30 dělnic víc. A v srpnu měla kolonie už 130 dělnic a přes 10 majorů, kteří nejen, že byli větší než ti první dva, ale začali také vycházet ven do výběhu. Podle toho také vypadal výběh a hlavně hnízdo. To bylo plné dělnic a plodu, jako za časů pseudo-irritans pár měsíců zpátky. Byl čas na to dát je do nového formikária a tím se stalo po krátkém videu Endcube. To jsem ale musel napřed připravit, jak jinak než přidáním sádry. Tu jsem se rozhodl přidat do vlhčící komory, takže jsem odmontoval sklo a sádru nalil. Taky jsem si řekl, že bych ji mohl dát do komůrek vedle vlhčící komory, alespoň to vyzkoušet. Na mravence používejte sádru tvrdosti 3 a vyšší. Modelářská je jen nad nepořádek a problémy. Do popisku videa jsem vám dal odkaz na e-shop, kde tvrdé sádry koupíte i v kilových baleních. Sádru jsem také nalil do výběhu, abych tam mohl upevnit kamínky a písek. Řekl jsem si, že dám ještě jednu možnost černému písku, který mi doma delší dobu ležel. Nicméně jsem rychle došel k negativnímu závěru. Byť aréna nevypadá nějak zle, není ani moc hezká a hlavně na ní většina mravenců zanikne. Podmínky k natáčení to dobré taky netvoří. I když se dá Endcube uzavřít, nanesl jsem na okraje i víko kolem posuvné desky a krylu talkoholovou bariéru. To je směs masku a alkoholu 1:2. Rozhodně nechci, aby mi někde pobíhali malí nikobarští mravenci. Do boční díry v aréně jsem připojil zkumavku s čistou vodou. Takové ideální využití. Připomínám, že je nutné, aby měli mravenci vždy přístup k čisté vodě. V mnohých situacích to může i kolonii zachránit život. Pokud tedy je kolonie v hnízdě a nemůže se dostat k vodě, připojte k výběhu nebo k hnízdu zkumavku s vodou. Sice není takto upravená Endcube v žádném případě perfektní a má problémy s vlhčením, sádrou i černým pískem, je však další důležitou zkušeností v mém chovu a stěhování může započít. 27. srpna jsem přes 150 nedočkových mravenců ve 4 odpoledne napojil na zadní část Endcube.
Během půl minuty byla první dělnice v aréně a už ho celý prošmejdila. Za chvíli byly první dvě postranní komory a hlavně výběh, kam se dal menší návnadou v podobě moučného červa a medu, okupované dělnicemi. Byť jsou dělnice oranžové, na černém písku nijak nevynikají a pozorování tak není tolik záživné. V 7 večer měli vevnitř už první kusy potomstva. V 10 v noci byli prakticky přestěhovaní, takže jim to trvalo asi 6 hodin. Ze začátku se uhnízdili ve středu, jak to můžete teď vidět. Staré hnízdo bylo velmi zašpiněné, ale nijak plesnivé nebylo. Vyčistit to ale leda jak nepůjde. Co se týká vlhčení, hydrokameny nějakou část zadrží a sádra za nimi v tom pomáhá, ale nesmí se to přehánět. Voda navíc odtéká dolů, kde zaplní komůrku. Tam je sádra, která zvlhne a společně s černým pískem, který si tam dotáhli, je to zárodek špinavého problému. Po týdnu uvnitř už mají plod daný v nejvyšších komůrkách, rozdělený podobně, jak to mají doteď. Taky si můžete říkat, Enzčeku, proč je tam dáváš, když tam toho prostoru je tam ještě na něm moc a sám dáváš návody ke stěhování jiné? Odpověď je jasná. Stěhování je individuální podle druhů i formikárií. V tomto případě odpad vadit nebude. Ve vertikálních hnízdech bude skoro vždy jen dole. A prostor problém nedělá. Tento druh s jejich tempem doplní zbytek co by dub, bez toho, aby jim to mohlo způsobit třeba stresové problémy jako pro nějakou malou kolonii v obrovském hnízdě. 19. září už byli uvnitř pěkně zabydlení a osídlili celé hnízdo. Po sčítání jsem zjistil, že mají kolem 350 dělnic. Je ale nutné podotknout, že od přesunutí do Endcube nejsou na topné desce a tudíž je průměrná teplota jejich hnízda okolo 22 stupňů, což je o 4 stupně nižší než doporučená průměrná teplota. Vývoj potomstva se tak razantně zpomalil, ale to mě v konečném důsledku nějak nevadí. Rychlost růstu tohoto druhu je i tak velká. Ovšem je vhodné nenechávat tento druh pod 20 stupňů Celsia, jinak se může vývoj úplně zastavit a kolonie začne hibernovat. Také si můžete všimnout toho, co se sádrou v hnízdě provedli. Proto takto otevřeně měkkou sádru používat už nesmím. Nevadí to mravencům, ale vadí to chovateli, který chce čistý pohled do hnízda. Do prosince už měli ve výběhu množství odpadu, tak jsem ho vybral a zasypal jsem arénu klasickým bílým pískem a přidal jsem nějaké to kamení. Kolonie také čítá v prosinci přes 480 dělnic. Vlastně když to tak počítám, během 8 měsíců se dostali z 12 na 500 dělnic. Jo, kdyby jen Ligniparda byla schopná trošku zrychlit. No a teď něco málo o jejich chování. Nejvíce jsou aktivní samozřejmě od soumraku po rozbřesk, jelikož je to nokturnální druh. V noci v prosinci bylo v aréně 60 dělnic a to samozřejmě stoupá. Aktuálně je i 100 kusů možných, stále více vylézají i majoři, ale podařilo se mi zachytit i jasnou média dělnici. Ty tam snad ani před majory nebyly.
Sice se v podrodu Tené Myrmex, kam mykobaranci spatří, média dělnice vyskytují, ne však tak hojně u některých druhů. Podobně to bylo u Pseudoiditans. Mám tu také krásné záběry lovu potravy. Pokud se podaří dělnicím chytit ne tolik velkou kořist, která je stále živá, mají na to jednoduchou, ale účinnou taktiku. Dělnice chytnou kořist za nohy a tykadla, někdy i zbytek těla, a roztahují ho do stran. Kořist, v tomto případě nymfa švába, se tak nemůže hýbat a zemře vysílením nebo ji zabijí silná kusadla majora. Také na tomto záběru vidíte rozdíl mezi velmi starou a tmavou dělnicí a mladými, jasně oranžovými dělnicemi. Když se tento druh vylíhne, je dokonce žlutý. Jejich barevnost je jedním z důvodů jejich popularity. No podívejte se na to, jak na této fotce vypadá moje královna. No a jak na tom jsou nyní? Podle mého odhadu je dělnic přes 650 a objevují se první ještě větší kukly. Takže se možná dočkám větších majorů. Totiž ti dosavadní mají jen asi 8 až 10 mm. Jak to bude s rozšířením netuším, ale je jasné, že nějaké potřeba bude. Ideální by bylo asi vertikální hnízdo s prostorem podobným, jako mají teď v Endcube. Jelikož takové žádné hnízdo nemám, možná by nebylo na škodu vytvořit si první takové z porobetonu. A pokud se ptáte, jaký program používám k počítání mravenců, je to jednoduchý webový Endcounter. Odkaz máte v popisku. Tak a teď další úspěšná kolonie. Camponotus species Pseudoauriventris, který určitě patří do podrodu Myrmosericus, ale zatím nikde nikdo nemá tušení o tom, co by to mohlo být za druh. Je dost možné, že je to jen trošku jinak vypadající Camponotus parius, ale to není jisté. Dokud nebudu mít kolonii parius, abych ho mohl srovnat, nemůžu ani tvrdit, že je to stejný druh. No dost o tom, co jsou zač. Povíme si o jejich růstu. Dorazili v říjnu se 4 dělnicemi. Za měsíc měli z vajíček už kukly a v prosinci 7 dělnic. Z toho 2 byly až o 2 mm další než na nitici. No a od února už mají 15 dělnic. Dokud je kolonie malá, slouží královny jako repleti. Na této fotce můžete vidět, jak je královna extra falešně fyzogastrická. Vajíčka totiž už měla nakladena. Dneska, když jsem je byl zkontrolovat, napočítal jsem 18 dělnic a všiml si prvního majora, který je asi 8 mm dlouhý. Tento druh nedosahuje takových velikostí dělnic. To je ale vynahrazeno rychlostí růstu. 40 až 60 dní vývoje a velkou rozdílností velikostí jednotlivých dělnic. Tady má každá dělnice trochu jinou délku, kdežto u Nicobarensis jsou všechny skoro stejné. Také jejich stříbrný až zlatý odles s kombinací matně černé je skvělý. Většinu těla mají hustě pokrytou chloubky. Podrod Myrmosericus se triviálně nazývá Silky Carpenterans. Doslovně hedvábní mravenci teseři. A u těchto lze vidět proč. Maximální velikost majorů je asi 10 mm. S hlavami širšími než má královna. Myslím si, že tento druh, nebo i ten, co se prodává jako parius, je skvělá volba i pro začátečníky. Neustále je co sledovat, mravenci jsou hlavně aktivní přes den, velmi rádi konzumují potravu, co dostanou a nevyskytnul se žádný problém. Dokonce jsem využil jejich plot pro ostatní kolonie. A kdo je dostal? Camponotus Sanctus, mravenec svatý. Tato kolonie z původních 5 dělnic skončila v listopadu 1-2. Bez nějakého extra vývoje larev jsem se rozhodl jim dát brood boost a nejprve od Camponotus Fetchenkoi z minulého videa. Jedna z těch larev úspěšně vyrostla, zakuklila se, ale nevytvořila si kokon. Některé druhy mohou mít ve zkumavkách problém s tvorbou kokonu. Proto jim dovnitř můžete dát trochu písku, nebo je přestěhovat do hnízda se substrátem.
kde to jde líp. Nicméně dělnice se úspěšně vylíhla a nějaký ten pátek už funguje. Je vtipné, že na rozdíl od dělnic Sanctus nemá problém přijímat jakýkoliv brood boost. Když jsem tam dal 3 kukly od Pseudo Aury Ventris a 2 kukly s jednou larvou od Nicobarensis, královna začala útočit, ale pouze na kukly. Jednu z kukel úspěšně zabila a na druhý den z ní zbyl jen kokon. Naštěstí poté všechno ostatní přijali. Pokud se všechen plod vylíhne, bude tato kolonie mít dočasně 4 druhy. Sanctus, Fečenkoj, Pseudo Aury Ventris a Nicobarensis. Jediný druh, co by mohl dělat problémy s přijmutím, jsou právě ty Aury Ventris. Přece jenom ty 3 ostatní druhy jsou ve stejném podrodu Tené Myrmex. Ale ty aury patří do Myrmosericus a při broodboostění je vhodné používat buď stejný druh, nebo alespoň stejný podrod či skupinu druhů pro vyšší úspěch. Konečný osud Camponotus japonicus je smrt, ale přece jen zajímavá. Královna tedy nakonec potvrzena neoplodněna, nebo se s ní něco při transportu stalo. Dělnice tedy byly nejspíš brood boost. Královna sama tedy zastávala částečně roli dělnice s delším životem. 2 dělnice Lignipardá z úspěšného brood boostu pomáhaly. Dokonce v červenci se objevila vajíčka. Postupně jich do srpna bylo kolem 10. Nemám teď šanci zjistit, jestli jsou to vajíčka haploidní od královny nebo od dělnic Japonicus nebo dělnic Lignipardá. Budeme muset doufat, že nějakým způsobem se vyvinou a zjistíme, co jsou zač. Totiž v listopadu královna po 2 letech, co jsem je vlastnil, zemřela a zůstala jediná dělnice Lignipardá s malými larvami nejasného původu. Konec je to předpokládaný, ale je naděje na zajímavé doznění v podobě samců z haploidních neoplodněných vajíček. Podobný osud čekal i novou královnu Pseudolasius. Když mi dorazila ta minulá, říkal jsem, že je ještě jednou objednám. To se povedlo a dokonce skoro zadarmo. Vyhrál jsem totiž 50 australských dolarů, které jsem na Instagramu v Louvis Enshopu proměnil za královnu Pseudolasius Kybdelus, která v červenci dorazila. Nedokážu reálně říct, zdali je tento druh Simulus nebo Kybdelus. Nicméně nic z toho nebude, pokud nemáte polygynní kolonii s alespoň 3 královnami. Sice je tento druh klaustrální, samostatná královna a podle všeho i 2 královny nejsou schopné bez velkých obtíží vychovat dělnice. Proto kupujte kolonie pouze s dělnicemi nebo více královnami, jinak to nemá smysl. Královna nebyla schopná celou dobu vychovat ani larvy. Na konci listopadu nakonec zemřela i přes veškeré snažení a krmení. Asi jim dám maximálně 1 další šanci, ale tentokrát s dělnicemi a více královnami, nijak jinak. No a nyní tu máme Kramatogaster biroi, malý polygynní druh z podrodu Orthocrema. Až na to, že je to chill druh bez velkého růstu, se nic moc dlouho nedělo. Ale v červenci se u nich vylíhli první aláti, malí 3 mm samečci, kteří poté zmizeli, protože nevyletěli z hnízda, mravenci je raději sežerou, než aby zbytečně zůstávali uvnitř a jenom žrali a nic nedělali. Kumavka jim byla už malá, proto jsem je na zkoušku přestěhoval do Lubo Ants S3D.
jelikož jsou ale tak malí, dokázali se protáhnout skrz škvíry a vlezli do vlhčení. Horší je ale to, že v listopadu jedna z královen umřela a kolonie obecně vůbec neprosperovala. Skupina druhů Crematogaster biroi je totiž hypogeická a svědčí vyšší stabilní vlhkost. V půdě se starají o mšice, jejich sladké výměšky jsou jejich hlavní potrava. K tomu mají některé druhy další kastu dělnic. Tento fenomén je stále součástí výzkumu, takže tyto informace nejsou definitivní. Ale obecně jsou monomorfní. Dělnice biroi mají 2 až 3 mm, královny 6 až 7 a poté se tu u velkých kolonií může vyskytovat střední kasta. Ta je hybrid královny a dělnice. Je podobně velká jako královna, ale torax je spíš od dělnice. Tyto střední kasty navíc nemají spermatéku. To je orgán k uchovávání spermatu. Tudíž nemohou být oplodněny a naznačuje to, že by tato kasta měla být voják se specializovanou trofickou funkcí. Tyto dělnice totiž kladou trofická haploidní vajíčka. To znamená neoplodněná vajíčka určená k výživě larev. Kladení trofických vajíček je běžné u poner, protože královny nemohou krmit plod trofalaxí. Musí potravu dotáhnout do hnízda nebo potomstvo krmit trofickými vajíčky. U Crematogaster mají velké kolonie jen pár kusů střední kasty, asi jako podpůrné zdroje výživy pro plod. Byť ztratili jednu královnu, mají zase spoustu plodu a plánují je někdy během letoška prodat. Kdybyste měli náhodou o tuto kolonii zájem, můžeme se domluvit už předem. No a to by bylo konečně všechno. Po tak 8 hodinách mám sepsaných všech těch 2300 slov a můžu pro vás začít video tvořit. Vzhledem k práci na tomto videu vynaloženém, bych byl moc rád, kdybyste ho sdíleli a klidně si ho pustili i vícekrát. A pokud nemáte odběr, tak to napravili. Vás to nic nestojí a mě to dost pomůže. Pokud jste video dosledovali až sem, napište do komentářů hashtag exotika. Díky moc a čau.